Mám pocit, že žiju v době, kdy se na mě z různých, ať už elektronických nebo neelektronických, datových nebo nedatových schránek valí čím dál tím větší počet informací a já jsem nucen ty informace nějakým způsobem zpracovávat a proto se čím dál tím víc utíkám k informacím, které nacházím v knihách, protože mám pocit, že ty první informace mi spíš moji vnitřní svobodu berou a ty informace, které nacházím v knihách, mi zase vracejí. Takže odpověď na to, jakou roli pro mě hraje kniha, je jednoduchá, čím dál větší.